Krásné chladivé ráno ze zimního stadionu v Huničově. Vás zdraví naše Orlovize. Dnes budeme vysílat utkání mladších žáků Huničova s hosty v Třince. Takže přijeli nám do Huničova oceláři Třinec, vítězové druhé části nebo druhé tabulky sever krajské soutěže mladších žáků, kteří také postoupili do této nástavby. Ve své kategorii nebo ve své skupině myslím, neprohráli jediný zápas nebo možná jeden zápas, takže dneska tady je opravdu silný soupeř. A každý, kdo zná Třinec, tak ví, že to budou hodnotí kluci, brusliví, bojovní a samozřejmě dostatečně tvrdí, protože jsou pokření tou polskou krví. Dneska Huničov v plné sestavbě, konečně jednou zase bez marodu, takže máme podle počtu úplný 3 pětky, 2 gólmany v bráně, takže myslím si, že dneska fyzicky bychom měli skutečně vydržet bruslit a doufejme, že to bude vypadat a stát za to hlavně. Takže po rozbruslení za malou chvíli budeme pokračovat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
čas 5.22, vyloučen hráč hostí číslo 45, 2 minuty za podražení. Hosté hrají v plném počtu.
Čas 14:12, první gól domácích střílí Mara Hoffmann, stav utkání 1-0. Thank you.
Thank you.
No, myslím si, že jsme viděli hodně dobrou první třetinu, hodně rychlou, průslovou a hlavně Uničil nám vede 1-0, tak doufáme, že to vydrží u kluci. Teď máme zhruba 2 minutky necelý a za chvíčku budeme pokračovat, takže vydržte, vyčurát honem všichni a jdeme na to.
čas 23:49, vyloučen hráč domácí Honza Gracel, 2 minuty za potražení. Čas 26:54, hosté srovnávají na 1:1.
čas 28:10, vyloučen hráč domácích číslo 46 Tomáš Pekr, 2 minuty za nedovolené bránění. A dáváme gól v oslabení. Čas 28:38. Druhý gól domácích střílí Baťa po nahrávce se Šimonem. Stav utkání 2:1 pro Uničov. A to hrajeme samozřejmě v oslabení ještě. Uničov hraje v plném počtu. Thank you.
čas 31:37, třetí gól domácí střílí Vojta Černý, stav utkání 3:1.
čas 35-52, vyloučen hráč domácí Kuba Seidl, 2 minuty za podražení. Čas 36-45, vyloučen hráč hostí číslo 27, Balvar, 2 minuty za nedovolené bránění. Uničov hraje v plném počtu. Hosté hrají v plném počtu. A v čase 38-57 snižují na 2-3.
Skončila druhá třetina mistrovského utkání mladších žáků mezi domácím Uničovem a hosty z Třince. Stav utkání 3-2 pro Uničov. Po velké přestávce budeme zase pokračovat.
Vítejte zpět na Zimáku v Uničově. Za malou chvíli budeme pokračovat mistrovském utkání mladších žáků mezi domácím Uničovem a Třincem. Zatím jsme viděli moc pěkný hokej, hodně bruslivý, hodně rychlej. Bez nějakých zákeřností, bez žádných krutých faulů, což je dobrý. A stav zatím je 3-2 pro domácích. Po třetinách 1-1, 2-1. Tak snad tím budou naši pokračovat a dovedou dneska konečně to ten zápas do vítězního konce. Takže za malou chvíli jdeme dál. Thank you.
čas 43:16, vyloučen hráč hostí, 2 minuty za podražení. Hráč číslo 45, Sikora. Čas 46:07. Čtvrtý gol domácí střílí Kuba Seidl, stav utkání 4-2. Thank you.
čase 57. Kecám, 47. 33. Hosté snižují na 4-3. Čas 49.28. Po krásném pasu od Barčí gól střílí Holča. Stav utkání 5-3.
6-3 a doufejme, že už je rozhodnuto. Šestý gol domácích střílí Kuba Seidl. Stav utkání 6-3 a máme 3 minuty 12 do konce, tak to už snad kluci udrží. Pozdraví do Prostějova letěli. A 48 dokonce vyloučen hráč domácích číslo 11 Kuba Seidl, 2 minuty za napadení.
a běží nám poslední minuta zápasu. Domácí hra. Právě nám skončilo mistrovské utkání mladších žáků, když zvítězili nad Třincem 6-3. Je to velice cenná výhra na domácím ledě, která se určitě pěkně promítne do tabulky. Klukům blahopřejeme za parádní výkon. A to je pro dnešek z vysílání vše. V plánu bylo vysílat oba dva zápasy, bohužel musíme odjet na další zápas jiný. My máme druhou radolest, takže snad příště. Takže pěknou sobotu, pěknou neděli vám přejeme a zase někdy na viděnou, slyšenou.